Konečně. Po 5 letech jsem se vrátil ze služby, abych se s tebou oženil. Má krásná Heleno. Heleno, konečně ti mohu říci, že ten, kdo tě tajně financoval ve vzdělání, praxi a výzkumu, jsem já. Tvá láska z dětství. Pane Cristobale Balcazare, vítejte zpátky. Děkuji. Pane, podle vašich pokynů se paní Helena Suárez stane novou ředitelkou oddělení výzkumu společnosti Santa Cruz. Můžete jí beze všeho říct, že jste jí celou dobu pomáhal. Helena je nadaná, byla to maličkost. Dnes večer budeme mít firemní večírek a paní Helena Suárez vás pozvala jako generálního ředitele společnosti Imperial Andes. Je mi ctí, že se mohu zúčastnit. A chci ji dnes večer požádat o ruku. Připravte 3 zástupní dary. Ano, pane. Pojedeme? Ne, 5 let. Jsem se těšil, až se sem vrátím. Chci se projít. Tady jsme se potkali, Heleno. Konečně se vidíme. Vypadáš lépe než na fotkách. Mohu nějak pomoct? Jsem Carlota Santa Cruz, ředitelka společnosti Santa Cruz, absolventka Harvardu, dědička obrovského majetku. Tohle je moje auto. Je ředitelkou firmy, kde pracuje Helena. Nemůžu jí říct, že jsem ředitel Imperial Andes, alespoň ne dnes ještě před večírkem. Jsem Cristobal Balcazar. Povoláním vysloužilý voják, bez vzdělání. Moje auto jsou to tyhle boty. Vzpomínáš si? Budeme se brát. Budeš můj manžel. Váš manžel? Ano, moje asistentka zařídila sňatek, nepamatuješ si na to? Budu ti každý měsíc dávat $30,000 na 3 roky. Navíc $1 milion a pak se rozvedeme. Tak se pojďme vzít. Myslím, že jste se mě s někým spletla. Já mám přítelkyni. Za chvíli tu bude. Opravdu? Musela jsem si vás s někým splést. Pardon. Stefanie? Kde je ten muž, se kterým jsem se dnes měla setkat? Co? Co se stalo s energetickým projektem? O tom projektu vím. Carlota Santa Cruz je asi výjimečná obchodnice. Projekt selhal, za půl hodiny jsme prodělali několik milionů. Ne, to přece nejde. Právě teď se účastníme výběrového řízení Imperial Andes. Nemůžeme nechat nikoho zkazit teď náš plán. Hned prodej všechny akcie. Ale paní Santa Cruz, věnovala jste tomu tolik času. Ano, je to tak. Ale občas musíme něco obětovat, abychom dosáhli vyššího cíle. Opravdu potřebuji investici od Imperial Andes. To je moje jediná příležitost, jak se osvobodit od toho sňatku. Ne, prodej to. Počkat. Oženit se s vámi nemohu, ale mohl bych pomoct. Prodej to. Počkat. Oženit se s vámi nemohu, ale mohl bych pomoct. Za pár minut na to oznámí obchodní dokumentaci, která podpoří zelenou energii. Vaše akcie ohromně vzrostou. Ještě s tím prodejem počkejte. Nebudete litovat. Odkud to víte? Z internetu asi. A neberte to prosím osobně. Moje společnost Santa Cruz má opravdu nejlepší datové analytiky na světě. Pokud to nedokážou předpovědět právě oni, kdo jste vy? Vážně mi můžete věřit? Počkejte jen 5 minut. Nač ten spěch. Promiňte, přítelkyně se svou matkou jsou tu. Neprodávejte to, věřte mi. Paní Santa Cruz, máme to tedy prodat? Prodejte to. Neprodávejte, věřte mi. Proč bych mu měla věřit? Ne, počkejte. Počkáme 5 minut a uvidíme, co se stane. Heleno, lásko, je to tak dlouho. Dívej, stále mám náš zásubní prsten. Je konec, Cristobale.
Konec? Ano, konec. 5 let jsme měli hezký vztah na dálku. Co se stalo? Pojď si promluvit. Vyřešíme to spolu, lásko. Nevidím budoucnost v tobě ani v nás. Nemůžeš mi dát život, jaký si zasloužím. Dal jsem ti všechno, co jsi chtěla. To ti nestačí? Myslíš těch pouhých pár $1000 za měsíc, Kristobale? Vidíš, jaká je teď moje dcera? Víš vůbec, kdo teď je? Jsem nejlepší vědkyně biomedicíny v zemi, získala jsem Nobelovu cenu. A společnost Santa Cruz mi dala důležitou pozici ve výzkumu. Jsem milionářka. A ty? Kdo jsi? Nikdo. Vážně si o mě tohle myslíš? Chci lepšího. Vzpomínáš si? Odmítl jsem Yale a vstoupil do armády, abych ti platil školné. Dokážeš si vůbec představit, jakou strašnou bolestí jsem prošel? Co všechno jsem zažil na bojišti? Takže teď za všechno můžu já. Nežádala jsem tě, abys to udělal, Kristobale. 5 let. Vrátíš se po 5 letech a co mi můžeš dát? Tu špinavou vojenskou uniformu? Nesahej na mě. Máš vůbec nějakou práci? Chceš, abych tě živila? Přestaň být zbabělec. Zbabělec? Riskoval jsem život kvůli státu a taky tobě. Ty myslíš jen na sebe a na peníze. Jsi povrchní a sobecká, jak jsem to mohl nevidět. Nezapomeň, Heleno. Máš úspěch díky mně. Ne. Jak si můžeš dovolit takhle mluvit? Nevidíš, kdo teď je, si proti ní úplná nula. Dal si mi nějaké peníze, ale není to nic v porovnání s tím tajemným ředitelem. Ten tajemný ředitel. Ředitel Imperial Andes. Z ničeho nic se objevil a smetl všechny magnáty v zemi. Je vlastníkem nejmocnější společnosti. Já jsem vlastník Imperial Andes. Moje stipendia. A tituly jsou od něho, ne od tebe. Chápu. Našla jsi Sugar Daddyho. A mě se teď chceš zbavit. Chci pravého muže. Ne ubožáka, který byl se svýma kámošema obyčejným špinavým vojáčkem. Neponižuj mé spolubojovníky. Chtěl jsem, aby to byl krásný den, Heleno. Ale už si ukázala svoji pravou tvář. A i když mě to bolí, přísahám, že toho budeš litovat. Ty to nevíš, že? Santa Cruz mi uspořádala velkou oslavu. Bude tam elita z celé země. A ty nejsi mezi nimi. Myslíš si, že budu litovat rozchodu? Ty ale nevíš, že ten večírek je kvůli mně. Přestaň tady machrovat. Ještě řekni, že se moje dcera dostala do Santa Cruz díky tobě. Ano, máš naprostou pravdu. Víš vůbec, Kristobale, jak ohromná je Santa Cruz? Víš, že ji založila nejlepší podnikatelka, top žena v republice? Paní Santa Cruz. Nevíš to, že? Končíme, Kristobale, vím, že mě ještě miluješ, ale je trapné, co děláš. Stačí, už uběhlo 5 minut. Proč jsem toho muže poslechla? NATO právě oznámilo novou obchodní dokumentaci na 10 let. Obchody s obnovitelnými zdroji prudce vzrostly. Co? Ten muž měl pravdu? S tímhle zajistíme investici od společnosti Imperial Andes. Gratuluji, paní Santa Cruz. Teď už se nemusíte obávat nuceného manželství. Kdo je ten muž? Jak mohl předpovědět budoucnost? Má v sobě něco tak zvláštního. Jinak výkonný ředitel Imperial Andes právě potvrdil, že se zúčastní vašeho večírku. Ten legendární ředitel Imperial Andes přijde na moji akci? Ujistěte se, že vše proběhne naprosto v pořádku. To vše díky tomu vojákovi. Musím zjistit, kdo to je. Paní Santa Cruz dosáhla všeho sama. Obdivuju ji, ale jednoho dne budu lepší než ona. Ty, Heleno, lepší než Carlota Santa Cruz? Prosím tě, uvědom si konečně, kde je tvé místo. Ty to pořád nechápeš? Když ředitel přijde na můj večírek, všichni budou vědět, jak mě miluje. Takže si myslíš, že když přemluvíš výkonného ředitele firmy Imperial Andes, dá ti pak jen tak moc a peníze, po kterých tolik toužíš?
Takže si myslíš, že když přemluvíš výkonného ředitele firmy Imperial Andes, dá ti pak jen tak moc a peníze, po kterých tolik toužíš? Proč si myslíš, že ji podporoval tak strašně dlouho? Protože Helenu šíleně miluje a moje dcera se k němu hodí. Jaká škoda, že mě tam neuvidíš, Kristobale. Ale možná je to tak lepší, aby si nedělal scény, až mě uvidíš po boku skutečného muže. Jsi hrozně arrogantní, Heleno. Buď klidná. Budu tam, abych se podíval, jak se strapníš. A budu se smát. Nejlepší rozhodnutí, které jsem kdy udělala, bylo opustit tě. Doufám, že si zapamatuješ svá slova. Neplýtvej už energií pro toho ubožáka. Pojď raději nakupovat. Dnes večer musíš být překrásná před výkonným ředitelem té velké firmy. Byli jsme spolu tak dlouho a ona si o mě myslí tohle. Jsem zvědavý, jak se zachová, až se dozví, že já jsem ten tajemný ředitel. Promarnit 5 let na vojně jenom kvůli téhle ženské? Au. Právě jsem zachránil vaši firmu a vy na mě takhle? To je přece náhoda, ne? Ale něco vám chci nabídnout. Vezměte si mě. Právě jsem se rozešel a teď sňatek? Tak mě milujete? Ale prosím vás, co blázníte? Jen vám chci pomoct se pomstít. Nechcete vidět reakci své bývalé, až uslyší, že jste můj manžel? Nápad se mi líbí. Dobře. Carloto Santa Cruz, slibuju ti, že od této chvíle, když budeš mou manželkou, tě budu milovat, starat se o tebe a chránit tě po zbytek života. Ty? Chránit mě? Vůbec netušíš, jak velkým problémům já čelím. Jak jsem řekl, dokud budeš mou manželkou, vyřeším všechny tvé problémy. Jsi hodně sebevědomý. Zajistě tedy investici od Imperial Andes. Dobře, to je celkem snadné. Dej mi návrh energetického projektu a zbytek nech na mě. A navíc zajistím ti 10 miliard dolarů. 10 miliard dolarů? Budu spokojená s 1 miliardou. Máš slovo vojáka. Hotovo. Teď se tedy můžeme vzít. Teď hned? Hned teď. Dobře, už je to oficiální. Jsme tedy manželé. Jdu se zatím upravit. Dcero, kdo jsou všichni ti elegantní lidé? Všichni jsou z vedení naší společnosti Santa Cruz, mami. Za chvíli mě určitě přijdou pozdravit, milují mě. Takže ty jsi ta slavná výzkumnice, kvůli které tu dnes večer všichni slavíme. Dámy a pánové, držitelka Nobelovy ceny. Dokonce i paní Santa Cruz potvrdila svou účast. To se ještě nikdy nestalo. Klid, všechny vás jí představím. Dejte mi chvilku. Jak se sem dostal? Hlavním vchodem. Nemusíš mě urážet. Na rozdíl od tebe nechodím zadním vchodem. Jsi nikdo, Kristobale. Tohle je večírek společnosti Santa Cruz. Měl bys odejít a přestat mě obtěžovat. Tvoje arogance by zasloužila cenu. Připomínám ti, že hvězdou dnešního večera je ale Carlota Santa Cruz, ne ty. Mě ale pozvala paní Santa Cruz. Rozhlédni se kolem sebe. Je tu elita z celé země. Víš, co máš dělat? Měl by si zachovat trochu svojí důstojnosti a odejít. Promiň, že tě přerušuji. Pane Dábilo, jestli si vážně paní Santa Cruz přála uspořádat akci ve vašem hotelu, pak je vaše ostraha velmi slabá. Jak je možné, že pustili dovnitř tohohle zločince? Počkejte, jak jste se sem dostal? Co chcete? A už vím, co chcete.
Chcete zkazit to překvapení, které jsme připravili pro doktorku Santa Cruz. Žádám vás, abyste okamžitě opustil můj hotel. Jak říkám, vešel jsem hlavním vchodem. Vážně? Předpokládám, že máte pozvánku, protože bez pozvánky se sem nikdo nedostane, jenom kdybyste byl ředitel Santa Cruz nebo Imperial Andes. Ano, a tím já právě jsem.